včera mi vybrali nezubný nádor. Takže teraz to pôjde na expertizu, ešte pôjdem na CT-čko ďalší týždeň, ale v tréningovom tempe budem stále. Akože síce vynechám teraz, že sparingy a tak, týždeň, alebo dva možno, ale za dva týždne do toho zaskočím. Neriešim sa hlavu vôbec. Nie som ten typ, čo to prežíva, tieto zdravotné veci. Ale tak jasné, že akože chcem, aby všetci boli zdraví a hlavne, aby sme boli všetci takto blízko v mojom okolí zdraví, ale nie som, že by som to teraz prežíval, že čo ak sa stane toto a čo ak sa stane toto, úplne v pohodičke. Zápas na najbližšom PML vnímam veľmi pozitívne. Všetko nasvedčuje tomu, že vyhrám, takže teším sa na ten zápas. Čo to je to všetko, čo nasvedčuje tomu, že vyhráš? Hviezdy. Nie, tak vyhral som, prehral som, vyhral som. Tak to ide väčšinou v mojej kariére. No, tak boxoval som v Muay Thai Gym Brno u Karla Kaisera 4 alebo 5 rokov a skončil som preto, lebo vlastne čím dal tým viac som mal horšie tie percenta zo zápasu vlastne. Nedostával som full price, ak tu dostávam napríklad zo zápasov, hej, že 100%. Takže odišiel som sem a už som mal aj tak v hlave, že budem trénovať MMA, takže som išiel do tohto gymu, do Spartakusu. Akože nevnímam, že tam mám zlú krv, lebo mám tam veľa kamarátov v Brne, takže úplne v pohode to vnímam. A som rád, že aj idem proti takej legende staršej. Zástupce Hronžimu v Brne. Tak on veľa kope, lopky, on zatvára všetko lopkami, taká stará škola, by som povedal. Teraz, keď trénuje u Hrona, tak to bude taká holandská stará škola. Takže vždy, keď zavrie lopky, tak ja tam zavriem nejakú tvrdú ruku alebo lákeť. Teraz, čo som mal ten posledný zápas, tak to vnímam tak, že proste ja som postojar, vieš, a keď ide proti mne niekto komplexný, tak sa strašne sústredím na to, že teraz pôjde na tú zem, teraz pôjde na tú zem a nerobím to, čo by som mal robiť, hej. Lebo keď si pozriem ostatných zápasníkov, čo sú postojari, tak bijú v kuse, hlava, nehlava, ale sú pripravení na tú zem a ja stále mám iba tú zem, že ide takedown, tak nemyslím na ten postoj zase a myslím iba na tie veci ich. Tohle bol veľmi jednoduchý takedown, ktorý možná rozhodne to kolo. Teraz viem, že vyhrám. Tu bude proste atraktívny zápas. Chcem tlačiť dopredu a dominovať cez tvrdé údery. Když byla celá ta věc vlastně s tím koronavirem, že jo, tak my jsme se vlastně připravovali na titulový zápas. Chtěl jsem mít o titul a vlastně tím se to celý stoplo. Jo, jsme se vlastně připravovali s klukama s Tomášem v Srbsku, jo. A to teda padlo, že jo, kvůli tomu, protože to tenkrát jako zastavili celý, jo. A jako nešlo se posunout dál, no, ale jako, jinak jako jsem tomu dával jako čas, že jo, jak se to jakoby čas všechno zahojí, jak kdyby, jak se říká, že jo, tak takže teďka uvidíme a se to, jako teďka už to klapne, že jo, tak teďka zápas bude a to je důležitý, no. Zdravotně dobrý, takže fyzicky taky, takže se těším. Po zápase asi půjdu za, jako mám zahradu, takže půjdu na zahradu pěkně a budu se tam rýpat v zahradu. Nebo si sednu na motorku a pojedu někam na výlet. Ja. Už pro mňa plánujú, ale tiež. Nie, tak vyhral som, prehral som, vyhral som. Tak to ide väčšinou v mojej kariére. Tak teraz viem, že vyhrám. Je starší, bude pomalší. Okay. No, super. Ale jak říkám, to je jako mladá krev, že jo, půjde dopředu, že jo, takže sú rád, že sa s ním jako doštípu, ty jo, a fakt se na to těším, jakoby, jo, že, jak říká stará škola, ale stará škola nerezerví, jo, takže jakoby některé věci, jo, jsou osvědčené a prostě fungujou, jo, takže já si pojedu to svoje, jako, a budu, určitě půjdu za vítězstvím, jako, jo, nebudu čekat, až mě nějak smetne, jako, v žádném případě. Když to tak vezmu v poslední horizont třeba 5 let, tak vždycky jsem měl kluky o 20 let mací, takže jako, tím se netrápím vůbec. Kdyby mě vedle sebe mladý holky, tak by se cítil rozhodně zajímavý, ale... Tak jo, dobrý, tak je mě 43. Bude mě 44, to je hrozný. Cítím se tak na 35.
Třeba. Když jsem býval mladý, tak jsem byl tlustý. Hráli jsme si na vojáčky v lese a tak. A jezdívali jsme převážně v zimě hodně. A já jsem měl na sobě jak převleky jako bílý. No a jak jsem byl tlustý, teď jsem to všechno pozapínal. Já jsem byl jako průzkum vepředu. No a vypadá to trošku jak sněhulák. Sněhulák, já jsem se tak valil jako... A uvidí tak ze srandy jako, hele, sněhulák. A pak Petr Holík vlastně uváděl v Olympii. Nějaký gala večer tam byl. No a můj brácha viděl, že se mě jako říká sněhulák, tak to tam rozrábl. No od té doby to jelo a pak jsem si ho nechal vytetovat a je to jasný jako... Tak Jirka se vlastně po dvou letech, nebo možná i po delší době ještě vrací zpátky do ringu. Myslím si, že udělal za posledních pár měsíců kus práce na sobě, protože je mu 42, 43 roku. A není to lehký zkoubit s prací se vším ten trénink, ale maká a myslím si, že udělal velký progres, myslím tady hodně sparingů. Jirka strašně pracovitý a strašně čestný člověk. Jako já neznám moc takhle čestných lidí, co jako je Jirka. Jako můžu říct, že my jsme tady známe se půl 20 let a v životě jsme měli nejmenší konflikt, jakoby co se týče férovosti, co se týče čehokoliv jiného. Takže je to opravdu férový a pracovitý člověk a strašný dříč. Pak je hrozně tvrdý kluk a strašně snese. Takže určitě bude zajímavý pozorovat ten zápas, ale ten vývoj toho zápasu. Myslím si, že každý kolo bude jiný, Denis bude mít nástup určitě a Jirka je schopný boxovat těch kol víc a udržet, zvyšovat to tempo postupně. Tak jsem to sám zvědavý. Těším se.